Říkám si jenom dobře, že jsem mohl. Dobře, si udělal. Ne, to by bylo, vole, pro oba, tyho, to by byla pecka, vole. Já nebudu to vrchat. No, tak pič. Ta se, ale, kuchy se. Mírou půjde druhá. Ty vole. Děko sám. Ale teď si byl ale dost vysoko? To nebylo, že by se mohl. To se stalo tečku. Jdou rána jako práva. Že já jsem viděl, že když jsi se to vyskakoval. To je musel jako dohodit. Dobře, Vašku! Já!
nebezpečné hrozně. To je hrozně nebezpečné. To je nebezpečné hrozně. To je hrozně nebezpečné. Davidku! Pojď! Ale! Pojď, Jojo! Jirko, běgni! Stoj tam jako smita! Jo! Dobře Jirko, běgni! Stoj tam jako smita! Jo! Běgni, Martine! Ty vole, dostaj! Musím se snažit. Musím.